Instagram mi říká, pošli fotku a já jsem zjistila, že nemám ani jednu fotku bez malé, že? Tak já tím dělám. Ne, a Instagram mi říká, Bati, jak ti mám vyfotit. Bati. Tě vyfotí smutno. Já tě vyfotím. Ne, já už. Ahoj. Ahoj. Ale ty máš všude zmalu, já říkám, no ale já si každému říct, že mám dětníky, jo? Ona jsme nedobrala tu první fotku, jako pošli bez ní a pak jí zmalu. A já jsem tak zmala, já jsem hledala v celém albumu a všude jsem zmala. Tak ono se to dá i odpreparovat, jo, ale... A proko odpreparovat fotokníha? Jsem ještě nezačala, jo. Nemám vůbec čas a přišel mi konečně kamarád. Jonášku, nahoru. No, já už mi přišly, jsou fakt hezký. No víš co, to jsem totiž udělala, já jsem tomu nerozuměla, nechala jsem tě otravovat. Ale proč, vždyť jsi měla přijít. No, přišel večer, jenomže já jsem přišla na to, že jsem totiž vytla úplně